Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Bylo před velikonočními svátky. Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, kdy měl přejít z tohoto světa k Otci. A protože miloval svoje, kteří byli ve světě, projevil jim lásku až do krajnosti. Bylo to při večeři. Ďábel už vnukl Jidáši Iškariotskému synu Šimonovu myšlenku, aby ho zradil. Ježíš věděl, že mu dal Otec všechno do rukou a že vyšel od Boha a vrací se k Bohu. Proto vstal od večeře, odložil svrchní šaty a uvázal si kolem pasu lněnou zástěru. Potom nalil vodu do umyvadla a začal učedníkům umývat nohy a utírat jim je zástěrou, kterou měl přivázenou kolem pasu. Tak přišel k Šimonovi Petrovi, ten mu řekl: Pane, ty mi chceš mít nohy? Ježíš mu odpověděl: Co já dělám, tomu ty nyní ještě nemůžeš rozumět. Pochopíš to však později. Petr mu řekl: Nohy mi nikdy umývat nebudeš, nikdy. Ježíš mu odpověděl: Jestliže tě neumyji, nebudeš mít se mnou podíl. Šimon Petr mu řekl: Pane, tak mi umyj nejen nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu odpověděl: Kdo se vykoupal, potřebuje si umýt jen nohy a je celý čistý. A vy jste čistí, ale ne všichni. Viděl totiž, kdo ho zradí, a proto řekl: Ne všichni jste čistí. Když jim tedy umyl nohy, zase si vzal na sebe své šaty, zaujal místo u stolu a řekl jim: Chápete, co jsem vám udělal? Vy mě nazýváte mistrem a pánem, a to právem, to skutečně jsem. Jestliže jsem vám tedy umyl nohy, já, pán a mistr, máte také vy jeden druhému umývat nohy. Dal jsem vám příklad. Jak jsem já udělal vám, tak máte dělat i vy. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Takže milé děti, já musím zaujmout nějaké místo, abych viděl dobře na vás, ale také abych viděl na všechny, kteří dnes přišli na slavnost. Tak doufám, že odsud na sebe budeme dobře vidět. Já bych začal si tím, že vy zde v presbytáři jste na privilegovaném místě. Víte o tom? Běžně tady nikdo nesedí. Takže vy jste tady na speciálním místě, protože dnes prožíváte zcela mimořádnou a speciální událost. Poprvé v životě přijmete Pána Ježíše do svého srdce pod způsobami chleba a vína. A já bych v tuhletu chvíli chtěl poděkovat především vašim rodičům, prarodičům, kmotrům a kmotrám a vašim nejbližším, že vás sem přivedli. Protože my běžně každý rok pokřtíme asi tak 40 dětí. A tak statisticky, když by to mělo dopadnout, co lidé slibují při křtu dítěte, tak by vás tady mělo sedět 40. Je to tak? Cestou se jich pár ztratilo. A dokonce přišel sem jenom každý pátý. A vy jste mezi nimi. Takže při křtu vaši rodiče slibovali, když zapalovali svíci, a byla ta různá krásná gesta při křtu, tak vaši rodiče slíbili, že světlo víry budou ve vašem srdci opatrovat. A tím, že tady dneska sedíte, tak zkrátka opatrovali. A já bych vám chtěl za to poděkovat, protože je to veliká milost, je to vaše zásluha, ale také i milost Boží. Já si myslím, že jste spolupracovali
na tom velikém božím díle, aby vy jste tady dneska mohli být. Takže děcka, my se z toho opravdu radujeme a to, že tady jste, tak určitě není náhoda, ale je to veliký dar vašich rodičů, prarodičů a kmotrů a je to zároveň také veliký dar boží. My jsme se na dnešní den připravovali a řekl bych docela poctivě, děti se scházely především s katechetkami, Janou a Veronikou a my jsme se scházeli s rodiči, abychom si povídali o Pánu Bohu. Děcka, líbilo se vám to? Dozvěděli jste se něco? To jsem si oddechl. Vy rodiče, dozvěděli jste se něco? Výborně, to jsme rádi. Takže já si myslím, že to byla krásná příprava, krásné setkání, kdy jsme mohli mluvit o Bohu, o Boží lásce, o Boží milosrdenství, ale také o tom, že Bůh nás zve, abychom s ním žili hluboký duchovní život. Jak jsem zmínil, ta dnešní slavnost, kromě toho, že jsme se scházeli na přípravu, také spočívala v tom, že jsme včera tady na tom místě prožili svátost smíření. Vy jste neměli tak slavnostní šaty, ani věnečky na hlavě a tak dále, ale byla to chvíle setkání s milosrdným Bohem. Já jsem si všiml, že jste se trochu chvěli, trochu jste se báli zpovědi, je to tak? A potom, když jste vyšli ze zpovědnice, ještě jste se furt báli? Nebáli jste se. My jsme viděli ty rozzářené obličeje, protože když se člověk smíří s Bohem, když člověk může Pánu Bohu vyznat svoje hříchy, tak je to přece radost. Je to tak? Takže tu radost je potřeba, abyste si uchovali. Protože usmířit se s Bohem a s druhými lidmi, to je veliký boží dar. Představte si, že Bůh ví, že jsme lidé slabí a hříšní. To víte. Já si myslím, že každý z nás dobře známe, že zkrátka jsou situace, které nezvládáme, někdy do toho vleze naše já, někdy zkrátka jsou situace, které se nám nedaří nějakým způsobem zvládnout. A představte si, že se to nedařilo ani velkým svědcům. Takový svatý Petr, který byl povolán k tomu, aby zkrátka druhé lidi doprovázel, vedl a Ježíš mu dával ty největší moudra do jeho srdce, tak nakonec zradil. Víte to? Petr zradil Pána Ježíše. Ani s ním nebyl na té křížové cestě. A mohli bychom pokračovat dál a dál. Svatý Pavel pronásledoval křesťany. Svatý Augustin dokonce o svých hříších napsal celou knížku. Ale čím je někdo svatý, tak to není tím, že hřeší, ale tím, že zkrátka si to uvědomí a řekne, Pane Bože, já jsem člověk slabý a hříšný a ty to víš, ale já věřím ve tvé milosrdenství a ve tvoji lásku. Dej mi sílu, abych se dokázal usmířit s tebou a s druhými lidmi. Víte, kdy já jsem se naposledy usmířil? Dneska ráno. S kolegou jsme měli výměnu názorů a tak mě ještě v noci přišla SMS-ka, že to ráno musíme dát dokupy. Takže ještě ráno, před mší svatou, jsme si řekli, hele, co jsme si, to jsme si, jdeme dál. Takže i kněží se musí usmířovat, to víte, máme před sobou ty mše svaté a slavnosti, tak je to moc důležité. Takže děcka, někdy nestrácejte naději, nebo i milí dospělí, že zkrátka někdy dojde k nějakému hříchu, nedorozumění a slabosti. To se stává všem. Ale to, co odlišuje křesťana, je, že vždycky hledá cestu zpátky. Cestu usmíření, cestu přátelství, cestu nového vztahu s Bohem a s druhými lidmi. A to nám nabízí Pán Ježíš, protože On nás zve, abychom se spolu usmířovali. A právě tehdy, když se usmíříme, tak vlastně jsme pozváni na slavnost. Když jsou lidé rozhádaní, tak spolu ani nechtějí slavit. Znáte to? Když byste měli narozeniny a byli byste doma nějak rozhádaní, chce se vám slavit, to každý spíš si někde zaleze a zkrátka tak má to takový v tom srdíčku rozhozený. Ale ve chvíli, kdy si to vysvětlíme, možná se obejmeme, odpustíme si, tak tu chvíli můžeme slavit. A
tak já doufám, že všichni, nebo aspoň většina, jsme připraveni na slavnost. Děti určitě, to vám garantuju. Protože děti se krásně připravili i se svými rodiči, aby se smířili s Bohem a s druhými. A já vám za to, děcka, chci poděkovat, protože nám jdete příkladem. A pro nás, pro dospělé, je to vždycky také výzva, abychom se i my připravili na slavnost, na setkání s Bohem. A v čem spočívá ta slavnost? Že zkrátka Ježíš chce přijít k nám, chce se spolu s námi radovat. My tady máme obětní stůl a Pán Ježíš říká, že za nás položí svůj život. Četli jsme ty krásné texty, které hovořily především o tom, že Pán Ježíš v předvečer svého utrpení, při poslední večeři, dal učedníkům určitá znamení. Říkal, já chci s vámi zůstat po všechny věky. A tak vás ustanovuji, abyste slavili tuto poslední večeři všude, po celém světě a po všechen čas. Z toho důvodu i my po 2000 letech dnes slavíme také Ježíšovu poslední večeři, kdy on se za nás vydává, z lásky se nám daruje. A dnes se daruje každému z vás. Ale zároveň jsme přečetli evangelium, že při poslední večeři také Pán Ježíš nám dal příklad. Nejenom, že máme být s ním, ale že máme sloužit jedni druhým. A slyšeli jste, co řekl Ježíš? Vzal si zástěru a začal učedníkům umývat nohy. Gesto veliké služby a lásky vůči všem ostatním. Takže pro nás, děcka, když teďka přijmeme Ježíše a jsme na slavnosti, tak jsme zároveň také pozváni, abychom sloužili těm, kteří jsou kolem nás. Chce se vám sloužit? No, co máte říct, že jo? Že vás rodiče pozorují, řeknou, v kostele jsi to řek. Tak já si myslím, že sloužit druhým lidem je někdy náročné, ale je to krásné. Protože jakýkoliv skutek lásky také proměňuje naše srdce a proměňuje naše vztahy. Minulou neděli já jsem kázal o tom, že zkrátka máme být jako kalich, ozdobený kalich, do kterého můžeme dát Ježíše. Vzpomínáte si na to? Někdo jste to slyšeli? A dneska já bych vzal další věc, která je v kostele důležitá. A tou je, poprosíme Michala, aby nám podal, ukázal, a tou je monstrance. Viděli jste je, děcka, někdy v kostele, monstranci? Znáte, několikrát, výborně. Taky pro dospělí ukážeme, že tady máme monstranci. A představte si, že ta monstrance znamená, že to je takový posvátný předmět, do kterého vkládáme Pána Ježíše v Eucharistii. A lidé přicházejí, aby se Pánu Ježíši klaněli. Většinou ta monstrance je jako slunce, vidíte, má paprsky. To znamená, že Ježíš je ten, který vyzařuje Boží lásku, Boží pokoj. A lidé, když se potkají s Ježíšem v Eucharistii, třeba při modlitbě tady v kostele, tak se posilují právě Ježíšovým milosrdenstvím. A bývá ještě celá ze zlata. Výborně, bývá celá ze zlata, také zdobená. A zkrátka je to nádherný předmět, do kterého vkládáme Pána Ježíše, abychom ho ukázali ostatním. Ale víte, co se dneska stane? Dneska i vy se stanete takovou monstrancí. Víte to? Protože když přijmete Pána Ježíše, tak budete moci vyzařovat jeho lásku, jeho pokoj, tam, kam se zkrátka Ježíš normálně nedostane. Takže tady v kostele, kdo přijde, vidí monstranci. Ale kdo potká vás, může se potkat také s živým Ježíšem. Tak já vám chci popřát, aby dnes, když přijmete Pána Ježíše, abyste byli ještě krásnější než tahle monstrance. Abyste věděli, že máte vyzařovat Boží lásku a Boží pokoj. A kdo se setká s vámi, setká se také s Boží láskou. Dneska to určitě půjde, vidíte. Dneska to bude jednoduchý, dneska jsme na slavnosti. Ale není to jenom na dnešek, ale je to po celý život. Tak ať se vám, ale také nám, ať se to daří.